Tady přátelé, já vás zdravím u dalšího Coin Espressa. První věc, nevím, jestli jsem to už zmiňoval nebo ne, ale zmizelo i to upozornění u mě na kanálu, takže konečně už zase fungují i timestampy, takže se zase rozděluje ta časová osa, můžete si přeskočit kam potřebujete, takže můj kanál je opět čistý jako Lilie. Já moc děkuji svému tajnému kontaktu v Google Matoušovi, Matouš mi pomohl tyhle ty věci řešit, myslím si, že na to má e, svou zásluhu, takže i díky němu tenhle ten kanál už zase funguje tak, jak má bez všech upozornění, strajků, no prostě teď už je to zase pohoda. Druhá věc, přátelé, psali jste mi, jak jsem tady posledně říkal, že e, ten, ten Wall Street Bets částečně chce manipulovat i stříbr že to ve skutečnosti nebyla pravda, že do té diskuze, nebo nemalo ten Reddit vstoupili nějací takový jako Wall Street trollové, kteří ve skutečnosti chtěli, aby se ta pozornost Wall Street bez rozprostřela jinam a aby prostě investovali do různých artiklů, do různých aktiv. Nevím, jo, to už jako tak na úrovni jako nějakých konspiračních teorií je to možné. já nevím, jestli Wall Street Bets jako pumpovali stříbro, je mi to v celku jedno, stává se z toho jako poměrně zajímavá kauza, my jsme to mimochodem řešili na Clubhouse, to je ta elitářská aplikace na iPhonech, já jsem byl pozvaný do té diskuze na E15, tam jsme se bavili o tom i se zkušenýma investorama, někteří z nich říkali, že i předtím, když se pumpoval ten GameStop, tak to vypadalo, že, to, že do toho vlastně, že, že ten retail přišli podpořit jiný hedge fondy, který zase chtěli poškodit ty druhý hedge fondy, že když se podíváte na objemy těch transakcí, že to nemohl být jenom retail, nevím, jo. Nejsem ani jako žádný specialista na akciový trhy, konec jak já rád říkám, já nejsem specialista vůbec na nic. Je to zajímavý, uvidíme, co se tam bude dít dál, ale pořád si myslím, že retail dostal jako poměrně zajímavý nástroje, jako třeba ten Robin Hood, u nás je to Revolut. Já jsem hrozně rád, že dochází k té demokratizaci investování. Jestli se teďka budeme přetahovat s Wall Streetem, to teprve uvidíme. Každopádně, my už jdeme na graf. Bitcoin řekl bych spíše pozitivní, konec konců já jsem říkal, že sleduju teďka ty úrovně mezi řekněme asi 30 až po 42 a blížíme se spíš tomu řekněme hornímu konci nebo tomu té horní rezistenci. Tady vidíte, že došlo k té pumpě po tom maskovým tweetu, to bylo v celku jako jednoznačný, pak se to trošku zřítilo a teď vidíte, že si to jako leze znovu tady nahoru, kde to má jako trošku problém prolomit právě ty úrovně, které způsobila ta pumpa. Tady by se dal celkově jako asi nakreslit nějaký takový klaster, který je tam jako historický. Tady vidíte prostě dvakrát, že, že to prostě jako neprorazilo tyhle ty úrovně. Takže ano, tohle je teďka něco, co možná trošku sleduju, aby to přilezlo těch 39. Když si tam mimochodem dáte hodinovky, tak se tam docela pěkně tady zobrazuje moje oblíbená formace, takový jako kapen To znamená, tady, když to jako do, doleze ten, ten handle na tu úroveň těch asi jako 39,5 nebo ideálně třeba něco jako teda 38,5 nebo tak jako 39, tak by jsme tam mohli vidět nějakou jako zázračnou pumpu a takhle prorazit rovnou třeba těch 42. To se asi hned tak nestane. Já očekávám, že to asi ještě nějakou dobu tady bude konsolidovat, ale řekl bych, že momentálně je to jako spíš pozitivní. Ono navíc je potřeba říct, že ty cup and handly líp fungují na nějakých delších časových, jako časových úsecích, na, na delších timeframech. Ono, když si to přepnete takhle na hodinovky, máte tam kapenhandl, handle, by se dal tím pádem asi hledat jako na více místech. Ale jak říkám, only, only funguje na delších timeframech, ale, ale jako proč ne? Konec konců prostě funguje je to stejně, tak jak tady prostě oťukáváte tuhle úroveň a ona slábne, tak pokud teďka tady je nějaká úroveň, řekněme někde tady, a, a, do ní to vlastně pořád bude takhle ťukat, tak nakonec to prostě breakne taky. Doufám. Jo? Jako, já zůstávám bullish. Podle mě jsme v bull marketu, takže já jsem bullish. Konec konců, dlouho jsme čekali na Ethereum, jestli prorazí svoje all-time high. Tady to konec konců vidíte. asi to dám stejně spíš asi třeba takhle na čtyřhodinovky a tady dáme auto. Vidíte úplně jako podobný nebo podobný problém. Mluvil jsem o tom, že tam jako zřejmě dřív nebo později k tomu proražení dojde. Tady to vlastně jako několikrát ťukalo do toho předešlého all time high, až nakonec to prostě nevydrželo a breaklo to. Takže Ethereum momentálně skoro za 1700. Myslím si, že Ethereum aktuálně je prostě v té podobné fázi, tak jak byl, tak jak byl Bitcoin, je v té své price discovery fázi, víceméně jako sky is the limit, teďka to může jít prostě na 2000 poměrně brzo, ale samozřejmě závisí na Bitcoinu. Bitcoin pokud začne padat, tak bude padat všechno, jo? Ethereum skutečně jako nemá úplně jako nějaký svůj extra život. Je závislý na Bitcoinu jednoznačně. Prostě pokud Bitcoin bude padat, bude padat i Ethereum. Když se podíváte na Ethereum BTC, tak tady vlastně Ethereum je na nějakých úrovních, kde jako historicky samozřejmě už s Bitcoinem bylo, ale hlavně když to zase zaroluju, mám tady auto, a zaroluju to někam víc jako do historie, musím to přepnout na denní svíčky spíš, tak uvidíte, že vlastně oproti Bitcoinu ono aktuálně sedí na 0,04 a historicky bylo i na 0,1 třeba, to znamená za 10 éterů jste dostali jeden Bitcoin, nebo za jeden Ether 0,1 Bitcoinu, jo? Teď byste dostali vlastně jenom 0,04. Vrátí se někdy Ethereum na ty úrovně s Bitcoinem tak, aby bylo třeba zase za 0,1, to znamená, že, že za 10 Etherů dostanete jeden Bitcoin, nevím, jo? Nevím. Jestli se to pořád bude mlátit tady někde jako dole, bude to kolem těch 0,4, 0,5, to je otázka, já vám to řeknu takhle, pokud by Ethereum skutečně šlo na úrovni třeba 0,1 vůči Bitcoinu, tak tam budu rozhodně jako část Ethereum prodávat do Bitcoinu, protože si myslím, že by to byla poměrně jako pěkná úroveň na to se jako části Ethereum určitě jako zbavit. Mimochodem, dneska budu do Etherea a do DeFi trošku jako šít, takže tím asi budu zase trigrovat část Ethereum komunity, ale myslím si, že to bude opodstatněný, ale to uvidíte, až se k tomu dostanem. Ještě pár, když jsme na grafu, to je ještě pár zajímavých věcí dominance Bitcoinu hodně padá, v posledních dnech tady to vidíte, že se to jako propadlo na úrovně, kde to bylo naposledy někdy vlastně na podzim, nebo jako nejlepší to bylo v létě samozřejmě, co se týče jako altcoinů. Konec konců poslední dobou je to vidět, Litecoin, ten ani tak nic moc nedělá, ten, ten se jako drží, ale některé věci, co já držím a co mě samozřejmě zajímají, tak LINK, ten tady zase útočí na to svoje all-time high někde kolem 25-26, to si myslím, že brzo půjde, ten, ten si myslím, že jako brzo půjde, uvidíme, toto není investiční rada, ale třeba Cardano za půl dolaru, jo? což je, jako je pecka. Když, se, když si to zaruluju tady, podíváme se, kde bylo historicky, tak ano, ono historicky bylo třeba přes dolar 1,4. Uh, už, už, kolem, toho dolaru si myslím, že to bude jako moc pěkný. Uh, teď jsme na půl dolaru. Ono pak to jde rychle. Ta, ta alt-season zaprvé přijde, jak kdyby, několikrát. Vždycky jde chvilku bitcoin, chvíl... pak jdou zase chvilku altcoiny, ale když jdou altcoiny, tak oni fakt jako pumpují rychle. A kolik to, to to Cardano připisuje prostě denně desítky procent. Uvidíme, jestli, ta, jestli to vydrží. Podobně v poslední době pořád vlastně Polkadot taky pumpuje docela hodně. A dokonce přátelé Rary, o tom jsem tady mluvil, můj zřejmě jako největší shitcoin, který v poslední době připisuje jako neuvěřitelný procenta. Takže bych chtěl jenom říct, tady se tak jako trošku poplácat po zádech, já jsem tady za minulý rok zmiňoval nějaký projekty, a a žádný z nich není ve ztrátě aktuálně. Takže jestli máte strach z toho, tak ideálně třeba něco vzít si nějaký profity nebo to prodat, ale i to rary, který dlouho bylo jako ve ztrátě, já jsem ho kupoval někde kolem 5 dolarů, viděl jsem ho vlastně i za dolar 50, tak aktuálně na dvojnásobku. A je to hodně o tom, že když už si něco vyberete, tak je docela dobrý tomu aspoň nějakou dobu jako věřit, neprodávat hned prostě první dump, protože se prostě může stát, že byste toho potom litovali, což pokud jste třeba prodali ve strachu rary, tak toho možná teď litujete. Na druhou stranu, pokud byste mě neposlechli a raději byste v létě si koupili za ty peníze bitcoin, tak byste udělali líp. To je potřeba říct, to je pravda. My jsme to rary kupovali, nebo já jsem ho kupoval někde kolem pěti dolarů, ale to byl bitcoin někde pod 10tisícema dolarů. Aktuálně máte bitcoin skoro na čtyřnásobku nebo tří a půl násobku a to rary šlo vlastně jenom dvojnásobně. Takže Udělali byste tady, kdybyste šli do Bitcoinu? Jo. Ale otázka je, co ty alty budou jako dělat do budoucna, protože my víme, že mají obvykle jako tendenci přeci jenom jako pumpovat trošku rychleji. A já připomínám, že jim vlastně v tomto fandím, protože z nich budu ukrajovat a budu si takzvaně štosovat saty a protože to je to, co mě primárně zajímá. Já bych vlastně rád opouštěl ten bull market s tím, že budu mít jako víc bitcoinu, než jsem měl a ideálně třeba to udělat tak, jak jsem říkal, že v té strategii budu část bitcoinu prodávat, tak pomocí těch altcoinů si ho zase jako doštosuju. Ptal se mě tam někdo na poměrně zajímavou otázku, proč neprodávat rovnou ty altcoiny vlastně do fiatu a vlastně proč ne, to je každýho věc. Mně přijde v té mojí strategii jednodušší právě dívat se, kde budu prodávat bitcoin a pomocí těch altů se vlastně snažím si ten, ten, Bitcoin doštosovat jak kdyby zpátky. Čili teoreticky mě se vlastně může stát, že podle strategie budu Bitcoin pořád prodávat z toho aktuálního svého steše Bitcoinového, ale zároveň z těch altcoinů to jako doplním, takže bych mohl vlastně opustit ten trh s nějakým fiatem, který použiju prostě na svůj nějaký provoz v bear marketu a ze stejným množstvím Bitcoinu, protože to doštosuju z těch altů. Uvidíme, jak se mi to povede. Mimochodem, ptali jste se mě, jestli je přístupná nějak ta moje strategie je respektive ten Excelovský soubor, který by to spočítal pro vás. A já se domluvím se svým bráchou, že on by to nějak zpracoval nějak univerzálně a dáme ten dokument k dispozici. Takže si budete moct stáhnout, napíšete si tam jenom, kolik bitcoinu máte, kolik ho vlastně kdy chcete prodávat, nastavíte si tam ty procenta a spočítají se vám vlastně ty fiatové hodnoty v eurech nebo v korunách. Já to s ním proberu. Jak jsem říkal, můj brácha dělá ten kanál Tabulkový král. Je to vlastně kanál, který se věnuje Excelu. Můj brácha je výborný na Excel, takže mi to nějak pro vás zpracujeme, abyste si ty strategie mohli zpracovat taky, takže ten dokument nemusíte tvořit. Já to s ním proberu, řeknu vám na streamu, k čemu jsme došli, ale ano, počítám s tím, že ten dokument nějak zveřejníme. Teda samozřejmě bez těch mých dat, jo, my to uděláme pro vás, abyste si to mohli spočítat pro sebe. Přemýšlím, jestli je to ke grafům všechno, co jsem tady chtěl říct. Ještě se na chviličku vrátím jenom na Bitcoin, aktuálně 37 700. Já se teďka dívám na ty úrovně tak 385 Pokud to breakne 39 a půjde to někam ke 40, tak za já budu vlastně zase prodávat, já pořád prodávám ty svoje 4%, ty budu zase prodávat někde na 39,5, na ordry nastavené, takže aby mě zase nikdo neobvinoval, budu tam prodávat. Pokud se to potom zase zřítí a bude to padat, tak si myslím, že zpátky už to po několikáté vlastně kupovat nebudu, protože už jsem si dost hrál a potřeboval bych z toho možná ty první peníze vytáhnout, protože dřív nebo později letos budu kupovat auto. Zmiňoval jsem to tady mockrát, takže mi se ty peníze budou hodit, takže už přestanu asi jako divočit a spíš to jako, už si to jako odložím. Ale upřímně si myslím, že pokud tentokrát pokoříme 40 tisíc, tak půjdeme dál, že to jako breakne ten Bitcoin a opustí vlastně, opustí tady ten range, ve kterém je aktuálně. No nic, pojďme na Twitter. Ano přátelé, dneska v celku nestandardně to v podstatě celý strávíme na Twitteru, protože na Twitteru jsem toho zaznamenal v poslední době docela dost jako zajímavého a řekněme, že potom nějaký články a zajímavosti si projdeme, za, to co se stalo za tenhle ten týden si projdeme na streamu, protože v neděli na streamu zase budu sám bez hosta, takže část toho musím vymyslet nějaký téma, ještě vymyšlený nemám a část toho zase budou nějaký zprávy. Takže dneska spíš Twitter, ale on je docela výživnej, začal bych tím maskem, který mu včera asi jako už jako na finále je bylo v Kebuli, no prostě najednou tweetnul Douč, že jo, tady prostě jenom Douč napsal, pak tam dal tady zážeh té rakety, pak tady ten docela vtipný obrázek, prostě jak Musk drží toho, toho pejska, no to je samozřejmě jako parafráze na Lvýho krále, rozumíte. Dogecoin je kryptoměna lidí, žádný výšky, žádný, žádný nížiny, pouze Dogecoin a prostě jel si tady tuhle tu svou sérii. Takže já jsem na to zase hleděl a říkal jsem si: Ty jo, nemá jako heknutý účet nebo. Hele, pár lidí říkalo, prostě tak ať, ať blbne, prostě je to meme lord, tak ať, ať dělá takovýchhle věcí, má na to právo. A ano, má na to právo, může si psat, co chce, ale na druhou stranu za mě musí si samozřejmě zároveň uvědomit, jaký to má dopad, když on něco tweetne, kolik ho sleduje lidí. Já jsem to tady už říkal, nějakých jako 45 milionů lidí. No prostě jako spousta lidí se toho chytla, že jo? Když se podíváte na graf Dogecoinu, tak ten den, kdy on to tweetoval, toho čtvrtého, je tam prostě zase pumpa a pak mu tam i brečeli nějací lidi, že, že ho poslechli, že mu věřili, že do toho dali spoustu peněz a že oni přišli. Konec konců i mně se stalo na Discordu, že mi psal tam nějaký kluk, já nevím, jestli to byl troll nebo ne, ale psal mi jako, že, že ho doučko jako skemnul o peníze. A já jsem mu říkal, že tě skemnul o peníze. No, že tam dal peníze a že to potom začalo padat a že ty peníze teďka nemá, že ho všechno přišel tak jsem se ptal, o kolik přišel, on mě řekl, že o celoživotní úspory, tak jsem se zhrozil a říkám, kolik to bylo, on říká 2000 korun. Já jsem říkal, kámo, tak ber to jako poměrně levnou lekci. Ale ta, taky mi chodí zprávy, čau, kde si můžu koupit Doge? No, jako takhle, můžete si ho koupit na Binance, ale prostě proč? Proč to je meme coin, jo? Jako dá se to obchodovat? Dá. Dá se na tom vydělat? Možná taky. Ale to, tam není žádný fundament. Ženete se do něčeho jenom kvůli tomu, že to pumpuje. A tohle to mám tomu Maskovi jako trošku zazlý, protože on musí vědět, že ho prostě sleduje spousta lidí, kteří prostě žerou všechno to, co on napíše. On napíše doučku, jen tak oni si to jdou úplně bez koupit. Jo. Takže jo, mně to na jednu stranu přijde vtipný, protože já jsem taky takový jako, řekněme, troll, nebo jako, mám proto pochopení. A teď je otázka, jestli já můžu kázat Maskovi, že takový věci dělat nemá. To samozřejmě nemůžu, ale dopad toho, co on napíš, napíše, je samozřejmě daleko větší, než kdybych to napsal já. Já když něco takového tweetnu, tak je to samozřejmě všem uprdele, protože já mám kolik. Mě sleduje třeba 2,5 tisíce lidí, což je pěkný, já si jako rozhodně nestěžuju, ale žádný dopad to v podstatě nemá, nebo naprosto minimální. Ale tady on prostě musí vědět, že udělá pumpu na, na, na nějakým tom altcoinu a spousta lidí na tom prostě jako prodělá peníze. Je to jeho chyba? Ne. Rozhodně ne. Ale... Ale co mě jako možná mrzí víc, nebo z čeho jsem byl jako trošku zklamaný, že si z toho BIA oddělal ten Bitcoin. Já jsem si myslel přece jenom, že je to něco, něco jako trvalejšího. Psalo mi pár lidí, že je to troll, že je jenom trolí. Já jsem říkal ne, já si myslím, že ne, že to tam nějakou dobu zůstane, no moc dlouho to tam teda nezůstalo, jo. Takže jestli to byl trolling, já si myslím, že on ten Bitcoin teďka skutečně jako podporuje, ale uh, měl to v tom bio prostě napsaných pár dní, takže já vlastně nevím, co si o tom má myslet, jo. Jako mask svůj, já mu to jako neberu. Mimochodem, pak se hned začalo ještě spekulovat o tom, že ten jeho účet byl zřejmě heknutý, že on jinak tweetuje z iPhoneu a teď to bylo prostě pomocí webové aplikace, ale... Já jsem teďka hledal informace o tom, jestli tam došlo k heku, a nic takového jsem nenašel. Čili to vypadá, že to skutečně jako postoval on. Nevím, jo. Jako upřímně řečeno, kdybych teďka přišel na to, že mu hekli, byl, by, byl bych radši za tu informaci, že mu hekli Twitter, než to, co on poslední dobu jako tweetuje. I když je to jako vtipný, já to, já mu to fakt jako neberu, ale nevím, jestli on tohle to má zapotřebí. Kdyby radši ty vole podpořil ten Bitcoin, jakože vážně, vážně podpořil Bitcoin, než si prostě dělal prdel z Dogecoinu. No prostě, No, a teď to přijde, přátelé. Teď budeme, teď budeme roustit Ethereum a DeFi. Pro mě zajímavá věc, nebo. Um... Ukazoval jsem vám tady toho člověka, Chris Black. Chris Black se zabývá výzkumem DeFi, nebo snaží se odhalit na těch projektech, co je na nich dobrý, co je na nich naopak špatný, snaží se prostě, aby tam lidi nepřišli o peníze. To znamená, skutečně se jako aktivně snaží analyzovat ty projekty a ukazovat na jejich chyby. A předhazuje to i těm vývojářům a v celku jako veřejně o tom tady tweetuje. Myslím, že i ve světě Ethereum a DeFi je to jako uznávaná osobnost, kterou jako respektovaná, řekněme. I když dívám se, že má jenom nějakých 11 tisíc followers na Twitteru, což si myslím, že je poměrně jako málo na to, že on jako těm věcem jako skutečně rozumí. A musím říct, že jeden jeho tweet mě jako extrémně překvapil. Nevím, jestli v dobrým nebo ve špatným, ale prostě spíš jako já prostě strašně překvapil. On říkal, že extrémně jako vášnivě podporuje trustless finance, to znamená ty, finance bez důvěry, v podstatě DeFi, a že se zavázal k tomu, že udělá všechno pro to, aby vlastně přinesl tady tu finanční, ty finanční svobody. Ale píše, že si upřímně myslí, že se to nestane na Ethereum ale že doufá, že do budoucna prostě najdeme si tu cestu, jak to udělat. Ale tohle mě strašně překvapilo, protože jsem si myslel, že on je jako velký podporovatel DeFi na Ethereum a teď tu jako tweetnul vlastně včera, že si upřímně myslí, že se to nestane na Ethereum. No zajímalo by mě, co si o tom myslíte, protože já jsem tím jeho vyjádřením fakt jako v celku zaskočený. A pravda je, já jsem byl taky na Clubhouse v jedné diskuzi zase v té elitářské apce, on tam měl, Čeněk, Čeněk z tam měl svou růmku Bitcoin je mír a já, mě to jenom zajímalo, tak jsem tam vlezl a nakonec jsem skončil jako na pódiu, vlastně jsem tam jako něco vykládal na pódiu, jo, to byste museli vidět, jak to tam jako funguje, prostě jsem tam mluvil, chvilku jsem tam mluvil a řešili jsme tam, řešili jsme tam právě s Čeněkem taky jako DeFi a já jsem tam vlastně k DeFi řekl něco ve smyslu, že mě se vlastně jako DeFi líbí a je to strašně zajímavý, Půjčky a vlastně decentralizovaný sminární, to je všechno fajn. Jenom by se mě vlastně nejvíc líbilo, kdyby to celé jako běželo nad Bitcoinem, protože ten je skutečně jako. Ten na to má tu silnou foundation, ty, ty silné základy, na kterých můžeme stavět. To není reklama na žádnou stavební spořitelnou, ale uh, já mám prostě u toho Ethera problém s tím, že já si myslím, že uh, ta platforma na to do budoucna nemá, protože já si prostě myslím, že je to děravý. Že, že prostě nemůžete, dle mého názoru, nemůžete úplně jako stavět nový decentralizovaný, no, novej svět decentralizovaných financí na něčem, co je jako je fundamentálně děravý. Jo? Promiňte, O čem tady mluvím? Včera zase 11 milionů dolarů vytažených z Infinance. Finance. A Jirn Finance je jeden z těch největších DeFi protokolů. A zase nečekaně použitá na to flash loan, takzvaná blesková půjčka, už po několikáté. Na jednom z největších protokolů. A Nechci, aby to tady bylo zase jako každý druhý video reportování jako nějakého průseru na DeFi, ale sorry, když se to týká takhle velkého protokolu, tak já nebudu, já, nebudu, dělat, že to jako nevidím. Jako já to vidím. Já prostě pro, proto mám strach ze svými penězmi tohle to používat, protože to je prostě každý den něco. I jak se to přesně stalo, je tady zase popsaný, ten princip je zase poměrně složitý. Oni použili nějaký triple curve, zmanipulovali cenu DAI eh, tokenu, no a zase použili tu flash loan, možná si o tom řekneme víc na streamu, ale. Ono ani není důležité, jako jak se to přesně stalo. Jde o to, že, že je možné něco takového udělat, a je možné něco takového udělat už po několikáté. Mimochodem, když jsme u toho jeden Finance, já jsem původně to chtěl až jako na, na tom streamu, ale řeknu to už tady, Jin Finance se rozhodlo, že si spustí inflaci o 20%, takže dotiskli nějaký tokeny. Jo. Těch tokenů původně mělo být jenom 30 tisíc a teď to navýšili o 6 666, takže taková malá měnová reformička, že takže ono je to sice pěkný mít jako decentralizované finance, ona se na tom dokonce asi zhodla i ta i ta komunita, tam bylo hlasování o tom jako zvětšit tu celkovou bázi z 30 tisíc na, na 36 tisíc, ale sorry, ale tohle by se jako na Bitcoinu nestalo, to si, já si prostě nedokážu představit, že bychom se domluvili na tom jo, pojďme zvětšit prostě o, o kolik to bylo? O 20%, pojďme zvětšit jako to, tu bázi monetární, nebo to, to, prostě ten to množství těch mincí na Bitcoin no pojďme to zvětšit o 20%, to by neprošlo, to by to v žádném případě neprošlo. A tady prostě najednou, no tak pojďme, pojďme natisknout, a jaký, byl to, jaký bylo to zdůvodnění, že e, samozřejmě tam to bylo na začátku navržené na to, aby se, nebo povedlo se vytvořit pěknou, decentralizovanou a zapalenou komunitu, ale ta nenabízela adekvátní incentivu nebo tu pobítku na to, aby si vlastně udržela do budoucna, když to zkrátím, aby si udržela do budoucna ty vývojáře, aby to prostě neopustili. Takže se rozhodli, že si vlastně to tím zafandujou, že díky tady tomu jako návrhu 33% tady těch nových tokenů půjde těm, těm hlavním klíčovým přispěvatelům, to znamená tím programátorům. Jo, takže pojďme si natisknout nějaký prachy, který si rozdělíme. Welcome to Central Banking on DeFi. Tady mimochodem to docela vtipně komentoval Aurelius, což je taky takový jako troll nebo takový shit poster jenom. Jo, tak natiskneme víc toho Wi-Fi tokenu, aby jsme, aby jsme, pokryli ty ztráty z toho voltu, z toho trezoru. Že jo? Tak jako, to, je, to, je, přesně ono. Tak jo, tak se něco ztratilo, tak to pojďme jako dotisknout, je to řešení na všechno, že jo? pojďme prostě přidat nějaký tokeny. Sorry, já nechci být jako primární nějaký hater, Ethereum a DeFi, ale když vidím prostě nesmysl, tak to tady okomentuju, protože hej, je z toho docela dobrý i content. Jestli to někoho trigruje, tak se omlouvám, ale já prostě reportuju jenom jako to, co vidím, že jako je realita. Mimochodem, tady Chris Black napsal ještě, to si asi dokážete pře přeložit, že ho štvou poplatky na Ethereu, které v posledních dnech jsou fakt jako extrémní, tady na Dune Analytics. Já to ještě radši obnovím, ať nereportuju něco, co není úplně pravda, i když mám pocit, že včera ty čísla byly ještě horší. Aktuálně třeba jeden swap na, na Uniswapu 45 dolarů, takže dáte litr, víc než litr za to, že si na Uniswapu něco vyměníte nevím, no prostě já nevidím zase takovou motivaci něco takového dělat, protože ač někdo třeba nemá rád prostě Binance nebo jiný burzy, tak já tam jako v celku bezpečně, mimochodem na Binance můžete mít účet i bez KYC, myslím do dvou bitcoinů, jo. Čili nemusíte dělat KYC na Binance, pokud chcete jenom tradovat shitcoiny za bitcoin nebo opačně. A já nevidím zase takovou extrémní výhodu v tom, jako dělat to decentralizovaně, i když tím jako si můžete mít jako dobrý pocit toho, že to jako nějak podpoříte ten svět, ale chce se se vám dávat za ten jeden trade jako přes tisíc korun? No, no asi nechce, že jo? To, v tom případě to má smysl, když děláte fakt jako obrovský operace v milionech korun, možná v milionech dolarů, pak OK, pak vás ta tisícovka asi nezabije, ale většina z nás, řekněme retailových obchodníčků, asi nechce dávat liter za ten, za ten Uniswap trade a já nechci úplně, aby to primárně vypadalo, že tady jako nějaký hate úplně jako na poplatky, protože Bitcoin měl historicky stejný problémy a lidi se mu stejně smáli, prostě jsou tam strašné poplatky, je to nepoužitelný. OK, OK, částečně jsme to vyřešili, i když já si myslím, že do budoucna ještě problém s poplatkama jako uvidíme, i když jako s nástupem Lightning Network už to takový problém není, ale nechci na to tady jako úplně vyloženě ukazovat prstem a říkat, že je to nějaký neřešitelný problém, ale Problém to je, to si pojďme jako říct, nemám rád takovej ten, takový ten, ten narrativ, to je přece skvělý, že jsou tam poplatky, to je vidět, že ta síť používá. No, to je vidět, že se ta seď používá, ale to, že jsou vysoké poplatky, je dost nahovno. Takže ano, já vím, ultimátní řešení je přechod na Ethereum 2.0, což ale opakuju, bude trvat roky, nebo je to trvat měsíce, bude to trvat roky. A dobře, pojďme se tady bavit o těch škálovacích řešeních, o to, o, to té druhé vrstvě, a to je jako kde. Jo, to už o tom se nějakou dobu mluví, mělo to být na podzim, nebo mělo to vzniknout na těch projektech na jaře. Zatím Uniswap sliboval přechod na verzi 3 už někdy na podzim, nejpozději prostě v prvním kvartálu. Dobře, tak uvidíme, ale chtělo by to jako pomaličku začít řešit, protože tohle je samozřejmě jako neúnosný. Mně je to v celku jedno, já jsem víceméně jako hodler, DeFi služby moc jako nepoužívám, nebo jako naprosto minimálně, teď jsem jako swapoval kvůli tomu, kvůli tomu airdropu, ale jinak ano, já jsem hodler, mě to leží na peněžence, já s tím prostě nic nedělám. A druhá věc je, že hele, já to těžím, takže část těch poplatků jde těm těžařům, takže mi to zaš tak nevadí. Aktuálně prostě výnosnost toho mýho rigu, právě kvůli tomu, že jsou takové vysoké poplatky, je denně je profit 30 dolarů, což je šílený. To jsem tam jako Viděl několik let, jo, že by to, by to bývalo v plusu dolar, nebo, nebo jsem to jel v podstatě za nulu. A vlastně ta, ta denní výnosnost aktuálně je 35 dolarů, těch 5 dolarů padne na pokrytí elektřiny a profit je 30 dolarů, to je jako je neskutečný. A pokud se, se Ethereum má zbavit těžařů, tak OK, ale za prvé, oni budou bojovat, aby se to nestalo, to je první průser, co se jako stane, tam bude válka s těžařama, úplně jako podle mě to je úplně jasná věc. A za druhé, hned tak se to ještě nestane. Takže já vlastně jako vysokým poplatkům na Ethereu taky fandím, protože já s Ethereum nic nedělám, jenom to těžím a dostávají to těžaři. Já myslím, že hele, takhle, co jsem viděl i v komunitách jako těžařů, tak jako tam si všichni mnou ruce samozřejmě. A navíc jak v celku výhoda, nikdo do toho teďka dál nemůže vstupovat, takže vlastně nebude se zvýšovat složitost moc, protože nejsou karty, takže nepřichází do toho, do toho systému moc jako dalších těžařů, protože není jak. A oni nemůžou stavět rigy, nemají z čeho stavět rigy. Teď jsem to řešil s Milanem kryptoguru, on říkal v podstatě jako nejsou karty, jo, nejsou, nejsou. Takže píšete mi sem tam jako jak těžit, kde si koupit karty a já vám s tím vlastně ani nechci jako radit, protože vy si nemáte ty karty momentálně kde koupit. Já s tím tady, ne že bych s tím tady chtěl machrovat, ale mám to štěstí, já jsem skutečně s tím rigem přežil ty čtyři roky toho bear marketu, nebylo to úplně jednoduchý a teď naštěstí mám tu výhodu, že ten stroj teda mám, jo, tak jako jsem za to rád, tak, tak si tady jsem tam prostě udělám radost, že vám ukážu tyhle ty čísla, protože z toho mám upřímnou radost. Ale byl bych vlastně opatrný, i kdyby ty karty byly, protože teď budou mít všichni zase velký oči, budou chtít koupit ty karty. Teď tady vám dávám ty karty, abyste věděli, že tohle je vaše osudy. Budou je kupovat za nesmyslně vysoké ceny a je otázka, jak dlouho ten, ten mining profitabilní bude, protože ten bull market dřív nebo později skončí, a dřív nebo později zřejmě Ethereum přejde na proof of stake. To v podstatě ten beacon chain už jako jede. A jestli potom těžit nějaký jiný kryptoměny, jako tady jsou nějaké věci, jako typu, jako Firo, MVC, já ale Ravencoin, ten je v celku známý, ale jako budou ty kryptoměny za rok, dva roky, tři roky existovat, abyste teď investovali do těch karet? Nevím. A píšete mi i zprávy, hele, udělej prostě video na stavbu rigu. A já vlastně asi nechci, protože mám strach z toho, že spoustu lidí do toho prostě skočí, někde ty karty sežené, dá za ně úplně nesmyslný peníze a za rok mi budou volat, že to prostě těží ve ztrátě. Protože to se stalo ten minulý bull market. Všichni to jak blázni kupovali na konci roku 17, včetně mě, aby jsme pak tři roky vlastně těžili ve ztrátě. Naštěstí, kdo to teda vydržel, tak se vlastně, vlastně protěžil až do profitu a všechno, co jsme natěžili, je aktuálně vlastně v profitu, což je super. Ale bude to tak za ty další čtyři roky? To já právě nevím, protože za ty další čtyři roky dost možná prostě těžba všech ostatních altcoinů na grafikách dost možná zanikne. Nevím, jo, nechci strašit. Možná ne, možná se bude těžit dál čtyři roky na grafikách, ale možná taky ne. Možná tu zůstane jenom jeden proof of work chain, Bitcoin, ten se bude těžit na ASICu, to znamená, grafiky jsou úplně ze hry, Ethereum přejde na proof of stake, uvidíme, jak úspěšně, a co s tím zbytkem, já vlastně nevím. Takže já asi video na těžební stroj dělat nebudu. Promiňte. Já si to prostě jako nechci vzít úplně jako na triko. A ještě teda, když, když tady mám takový svůj rent na DeFi, tak já vám něco řeknu. Já jsem si říkal, OK, nebuď, tak, nebuď takovej škarohlit, běž se podívat, co ti to teda může nabídnout. A já teďka řeším ten problém, že budeme zřejmě kupovat auto. Nějakou hotovost mám, ale nějaká část mi chybí. Řekněme, že mi chybí třeba jako 20-30%, tak, tak, to musím něčím dofinancovat nákup toho auta. Říkal jsem si, hele, tak e, jsi v kryptoměnách, tomu DeFi, tak jako aspoň po povrchu zhruba rozumíš, tak co kdybych si na to půjčil na DeFi? a zjistil jsem, že vlastně nechápu, proč bych to dělal. Já jsem šel na AV, což je jeden z těch největších jako půjčovacích protokolů a tady vidíte, že si můžu půjčit ty stablecoiny, to znamená, já bych potřeboval prostě nějaký peníze, takže ideálně si to vybrat v nějakém tom stablecoinu. Asi bych volil USDC, protože DAI je takovej všelijaký, buhují. jako on, on, je takovej tím, že je navázaný na ten maker a už měl jako nějaký průsery, tak já tady těm algoritmickým syntetickým stablecoinům asi úplně jako v ne, nemám v ně úplně takovou velkou důvěru, takže Tedr, tam to je složitý příběh samozřejmě, navíc jako ty procenta hned se k tomu dostanu, takže bych si kupoval USDC. Ale proč bych si to půjčoval, když tam je prostě 20%, nebo tady ta, tady ta proměnlivá, ta variable je řekněme 14%, ale jako mám si brát úvěr ze 14%, ze má, to je jako je úplně proč, jako no já vůbec nechápu tu motivaci, jo? A navíc bych musel teda uložit ten kolaterál, ano, já bych vlastně jako nechtěl přijít o to zhodnocení na Ethereu, řekněme, že očekávám, že půjde nahoru, i když ono samozřejmě se může zřítit, takže bych tam uložil ten kolaterál prostě v Ethereu, ono by mi to tam leželo, musel bych tam toho dát třeba 150 nebo 200% toho, co bych si pučoval a pučil bych si prostě USDC, ale tady s tím úrokem se mi do toho úplně nechce, protože nevidím jako žádný důvod, proč to udělat. Tak jsem si říkal, OK, tak třeba prostě AV, nevím, tak půjdu na compound. Na compoundu daj spíš jako ne, ale tam je 12% a USDC je taky kolem 14%. A já nevidím tu motivaci pro sebe, si tu půjčku vzít na tom DeFi. A jestli mi to někdo může vysvětlit v komentářích, tak budu moc rád, ale já to nechápu, protože, a tady nechci dělat žádnou reklamu na banku, to vůbec ne, to bylo první, co mě napadlo jít se podívat, protože jo, já mám prostě účet v ČSOB, ale jak říkám, není to žádná placená spolupráce, jenom jsem se šel podívat, kolik by tam bylo. A tady za prvé, při splacení do třech měsíců vám vrátíme úroky což dost možná by se mi povedlo, že bych to jako všechno vrátil zpátky. A za druhé, úroková sazba je 4,9% a celkový reposenu jako, je 5%. takže tam někde, tam letí nějaký poplatky, ale 5%. Že já půjdu do své banky si, to, si vzít půjčku, kde bude úroková sazba 5%, protože banky peníze teď momentálně rozdávají, protože úrokové sazby jsou nízko. Takže poměrně jako na pohodu si vzít jako půjčku a kolaterál bude nula. Oni mi to prostě dají na základě toho, že se podívají na můj účet a budu to mít zřejmě jako předschválený. A to se vůbec nebavím o tom, kdybych vzal něco jako leasing nebo operativní leasing a tomu jako moc nerozumím. Ale tohle půjčka na cokoliv, ta bude mít ještě vlastně jako špatný procenta. A i ty špatný procenta jsou RPSN 5%. Kde je ta motivace jít na compound, který je navíc jako rizikový a historicky měl průser a půjčovat si ze 14% a ještě tam dávat kolaterál, který bude 150 nebo 200%. Nem nerozumím tomu. A nemá to být jako primární hate na DeFi a na půjčky na DeFi. Ne, jenom, to, jenom nerozumím, proč bych to dělal. Jestli mi to někdo může vysvětlit v komentářích, tak budu moc rád. Jinak se samozřejmě uvidíme v neděli na streamu. Mějte se pěkně. Ciao.